Já vím, že teď vypadávám dement, ale Ivka mi našla svýho Axe a chodíme do stejných krámů, protože já do nich taky potřebuju. A teď se koukáme, že kde je, aby jsme se nepotkali. Já se extrémně bojím, že se potkáme a to bude. Zatím ho nevidím, ale vím, že je tady někde vzadu. Otočím vám kameru. On je někde tamhle vzadu. Někde za tím sloupem. Asi. Hele. Oni jsou někde tam. Zahlídla mě jeho máma, takže já zdrhám. Kamo, já nevím, jestli mě viděla, nebo ne. Já nevím, jestli mě viděla, nebo ne. Kamo, jestli mě viděla, tak je to hodně v piči. Protože jeho máma mě zná. Já se musím někam schovat, ale zároveň, abych na něj viděl. Ozvu se vám, se zase někam schovám. Řekněme, že jsem se schovala, jakože schovávám se a zároveň vidím na ten Deichmann. Já se extrémně bojím. Já je nevidím, já nevím, kde jsou, sakra. Kamo, teď jsem ho zahlídla. Tamhle jak je ten batoh. Kamo, teď vidím jeho mámu, oni odcházejí, sakra. Vzali si boty, takže teď to půjdou zaplatit. Ale jsou úplně hrozně blízko mě. Oni jsou úplně extrémně blízko. Kamo, musím se někam schovat líp. Já zdrhám. Oni už vyšli, já se tady schovám někde mezi oblečení a budu pozorovat. Oni šli asi dolů a já jsem na horním patře, takže já jdu rychle dolů. Já vím, já jsem nechtěla, aby mě našel, ale jako chci ho pozorovat. Jdu se kouknout do Sensei a doufám, že tam šli, takže